Takže zdravím kytaráky, soláky, pokročilejší soláky. Takže navazuju na předchozí díl, kde se zabývám, dělám celou sérii modální stupnice, tudíž modus. Jak už jsem v předchozích videích řekl, vychází ten modus vždycky z daného stupně, té dané druhé stupnice. Takže nebudu se neustále opakovat, kdo má zájem, ať teda se vrátí pospátku po mých videích. A zbývají mi ještě dva módy. A to je sedmý stupeň, to je lokrický a jorský mód. To je klasický durovej. Tak tenhle video bych to asi chtěl nějak ukončit, pokud to nenavážu ještě na ten ajolský, na ten klasický molovej, tam ještě něco pracovat, jak to kombinovat, jak to frázovat. Ale teď bych to chtěl nějak uzavřít, že vám ukážu 6-7 módů. To znamená jonský, dorský, frigický, lidický, mixolidický, ajolský a lokrický. Tudíž zvolil jsem si zase profláknutý podklad, zase vám ho dám pod videjko, abyste mohli cvičit. Je to takový romantický. Dá se tam vyhrávat pěkně melodický solo. Takže na ten mod já vám ukážu, jak se dá prostě začínat a vlastně tam potom frázovat. Jo? Pak se to rozvede do úplný improvizace. Když se začne improvizovat, tak už stejně potom přestanete vnímat, který mod hrajete. Jo? Ale jenom pro zajímavost, protože jsou tady takový různý názory, že ke každému módu přísluší třeba i jiná stupnice nebo jiný sled akordů, ale on se dá využít i vlastně v primární stupnici, to znamená primární, na který stavíme ty módy a zároveň bude i vlastní tónikou. Jo? Takže já jsem to zvolil tady z D-durový stupnice, já si to teda nejdřív nějak tady synchronizuju. Tak začneme asi tím klasickým, tím durovým módem, ten jorský. To je na prvním stupni, to znamená, budu začínat normálně z tóniky. Takže D-durovou stupnici, zřejmě zkušenější kytaristi ji znají. Takže to máme tadyhle ten jorský, dorský nám začíná s E. Frigický nám začíná tadyhle s fis, to je z tercie, ten já hrozně často používám do molových nebo durových skladeb. Máme na čtvrtý stupně, je to ten lidický, to začínáme z Gčka. Máme ten mixolidický, ten z pátého stupně, ten začíná s kvinty, to je taky takový docela zpěvnej. Pak tady máme ten ajolský, klasický, přirozený mol, ten je ze šestého stupně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, takže nám to vychází na háčko. Tak to máme ten ajolský a lokrický, je ze sedmého stupně, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, jo, to znamená, máme to fis. Znamená, my tam budeme hrát vlastně durovou sedmičku. Jo, takže
kdybychom hráli třemaj sedm, takže sedmej tón je přes, jo. Třemaj sedm, jo. Jo, to je třemaj sedm. Takže takhle máme těch sedm, takže já začnu tou tónikou. Začneme z pátýho asi 2, 3, 4, 5. Jsem dokonce končil v tom pátém stupni, šestý stupeň je molovej. To znamená malý D, jo? Takže se do toho pustíme. Tak, teď já to budu brát postupně, abych to nemusel furt zastavovat. Takže začnu tou tónikou, tím dělským módem, a vždycky po jedné té verzi toho parte vždycky začnu hrát z toho dalšího módu. Je to vlastně taková improvizace, jo? Takže teď se do toho pustím. Thank you.
Takže jsem to postupně hrál z každého toho módu. Akorát jsem to zvedal po tónu a tam nám vychází takhle ty módy, jo. To má klasický dur, jolský, norský, třetí je frigický, čtvrtý máme lidický, teď máme pátý, to je z Ačka. Máme ten šestý, to je klasický molový. A lokrický nám jde ze 7. stupně. To je z cisu, jo. Tady máme to E, tady je klasický temol z háčka. Pak jde ten sedmý a to je ten lokrický, jo. Tady jo. Ještě vám zkusím na ten lokrický. Tady jsem ho ke konci hrál, že jsem ho hrál tady na tu kvartu. A tou terci já jsem končil v tom A majoru, jo? Takže ještě vám ho ukážu. Jo, tak to byl ten lokrický. Vlastně začínáme na tom 7. stupni, takže my vytahujeme tu durovou sedmičku do té tóniky. Podobný, jo, když jsem včera hrál v té ajolský, že jsem tam hrál tu devítku, jo. Takže teď tady hraju ze sedmičky do tóniky. Zase to má takový zvláštní akcent, jo? Takže ještě jednou si to zkusíme. No, tak ještě se tady podíváme na arpeggio. D major. Hmy. Můžeme zahrát tady. Protože tam jde. No, hmy. Takže také to tam můžeme zahrát.
Zase to improvizuju, jo? Takže se to tak nějak ukončil, ty modální stupnice, ty módy. Myslím si, že tady ta skladba je docela taková příjemná na tu improvizaci, takže vám říkám, zase dám podvědu, abyste měli co cvičit, nebo čím cvičit, nebo zkoušet to, co já jsem vám tady ukázal. Takže de facto jsme se dobrali k tomu, že když máme jednu primární stupnici, můžeme do ní hrát všechny ty módy. Jo. Když hrajeme, buď ji hrajeme jako devítku, nebo jako terci, to já hodně používám, to je ten třetí mod, to je ten frigický, že spíš zahra začíná s tím tercie, pak máme ten čtvrtý, ten lidický, ten se dá taky 4 nebo 5 tónů a pak delší notu, jo, jako jsem to ukazoval, pak ten na pátý stupni, to je ta kvinta, na té kvintě já taky hodně začínám. Takže ten je taky takový hodně melodický, ten mixolidický, ajurovský standard, ten může mastit do druhé stupnice úplně v pohodě a můžeme to potom mixovat i s těma bluesovýma. A Locrian, ten je podobnej, tý ajurovský de facto, jo, je taky hodně melodický, takovej, hodí se všude, jo. Můžete ho nacpat taky do jakýkoliv skladby, jo. Ne, opravdu. Jo, že my jsme v té terci, jo, takže tam nic neskazíme. Frigidiano a ten Locrian je de facto podobné, jo. Začínáme teda z tercie, ale ty důrový sedmičky, jo. Jo, on je podobné, akorát, že si taháme z té důrový sedmičky do té tóniky, jo. Zase to zní trošku pro to ucho lahodnější, jo, když tam zahrajeme jenom tu tóniku, jo. Si to vlastně vytáhne. Pak tam zahrajeme tu sedmičku, jo. Takže asi tak, vážení kytaristi, soláci, tak ať vám to hraje, nespěchejte. Mody jsme nějak dali, takže v příštích videích budu zase pokračovat arpeggia, přeště strun, stupnice, durový, molový a jak to kombinovat, jak to frázovat. Vrátíme se zpátky přes 2 struny, přes 3, přes 4, jak to navazovat. Takže ať vám to hraje a někdy příště.